Obliba vonných tyčinkových difuzérů každým rokem výrazně roste. Může za to to, že obsahují až 15x více parfému než obyčejné osvěžovače vzduchu. Dneska si povíme, jak je správně používat a na co si naopak dáme pozor. Za prvé, nestavíme je na krb, na topení a ani na přímé slunce. Za druhé, nestavíme je do průvanu, ale postavíme je tam, kde se vůně může volně rozprostírat do prostoru. Za třetí, pokud se nám zdá vůně příliš intenzivní, tak snížíme počet tyčinek. Čtvrté a zlaté pravidlo je, že tyčinky alespoň jednou týdně vytáhneme a otočíme a tím zintenzivníme vůni parfémové kompozice. To platí pro všechny tyčinkové difuzéry na trhu. A na závěr jedno moje doporučení. Vůně pravidelně střídejte. Platí to samé jako v případě parfému na tělo, že po čase si můžeme na nějakou vůni zvyknout a pak je čas na to, abychom ji vystřídali a k té původní se zase můžeme po čase vrátit. A to je můj tip na domov plný vůně, kam se vždycky rádi vracíme.